Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlovští zaprodanci a zkrachovanci, mám radost z toho, jak se veliká země vypořádala se šikanou svých sportovců. Místo zprofanované a vcelku zbytečné olympiády v Riu nabídla sportovcům celého světa nové hry v Moskvě. Ostatně zde je upoutávka. Ano, proč bránit pokroku, takzvanému dopingu? Naopak, je třeba přizpůsobit sport vývoji chemie, tak, aby přestal být tím zaprášeným muzeem dávné slávy. Protože s účastí nedopojujících sportovců se celkem ani nepočítá, jsou sportovci rozděleni do tří kategorií, a to podle síly chemické asistence, a to na kategorii doping, kategorii běžkyně z NDR a kategorii sovětský mutant. Nové hry také daly příležitost pro vznik nových disciplín. A tedy máme my Češi své želízko v ohni. V nové disciplíně běh a střelba dvojic nás a Jihoafrickou republiku bude reprezentovat smíšená dvojice Pistorius Krejčíř. Také pro diváky je připravena spousta soutěží a především interaktivní hra s názvem Osvobození. Diváci pod svým sedadlem najdou lísteček. Ti šťastlivci tam budou mít napsáno Velkorus. K tomu se váží různé slevy a výhody. Ti, kteří budou mít smůlu, najdou pod sedadlem fašistická Ukrajina nebo naci Gruzie. Ovšem ani oni nemusí zoufat. Je pro některé z nich připravena prémie. Možná, že je během her navštíví roztomilý zelený mužíček.